Či máte otevřené videovílové? Máte otevřené, tak do toho buchněte. A máte to otevřené už dávno, vole. Tak byste jako dělali prdel toho? Hoďte tam lesky od toho otevře. Jo, tak ty chce být prdel, ty chce být děcka. Pojď. Tak pojď, můžu tak pojď. Kámo, jak to chci asi vyrazit. Ale dej se mu to píkna. Musíš to černé udělat. Dej sem do školy, tam nám úplně. Hej, musíš to černé. Musíš to černé, já ti dám karavánu a píčím, co se postrává. Levé, to černé, vole. Hej, malé štětky, vole. Kámo, nemačkejte se. Všichni tady pípnem. Lesky máš sedí. Kámo, jdeme to. Když se to... To máte